Hospodaření hlavního města Prahy jako celku, to znamená jak obce, tak kraje současně, skončilo se schodkem v celkové výši 2 miliard 32,5 milionů korun. Na tomto výsledku se podílí hlavní město Praha schodkem ve výši 2 miliard 209 milionů a městské části hlavního města přebytkem v celkové výši 177 milionů korun. Schodek je financován z úspory z hospodaření let minulých s tím, že z těch 57 městských částech skončilo přebytkem hospodaření 31 městských částí a 26 vykázalo schodek. Výsledek hospodaření byl ovlivněn plněním celkových příjmů do výše 68 miliard 365 milionů a čerpání výdajů ve výši 70 miliard 398 milionů, přičemž na tomto schodku se nejvíce podílí nízké plnění daňových příjmů. Daňové příjmy od krize od roku 2008 klesají a tudíž toto nejvíce ovlivňuje hospodaření hlavního města, protože 61% veškerých příjmů hlavního města právě tvoří daňové příjmy. Ve srovnání s rokem 2008, a to je důležité, aby tady toto číslo padlo, Praha obdržela na daních v roce 2010 o 4 miliardy 114 milionů méně.